Zdravím vás, jmenuji Drumon a vítám vás u tentokrát takového jiného videa ze serveru Survival Games a jsem tady zase opět s juniorem, jak je mým dobrým zvykem. Čus lidi! A z tady z tohohle serveru budeme točit takový třeba jednou týdně videjko, takový když se třeba tady budeme mít chuť zahrát, teďka nás to docela chytlo, že tady hrajeme hodně často. A dneska teda půjdeme na Hunger Games a možná ještě stihneme Skywars. Možná Skywars. Já bych jenom ukázala jeden výborný plugin. Jupi! A jsem dole. Tak, junior testuje tady. Tady začínáme na takovém hezkém místě, zrovna na nejvyšším stromě na celém Survival Games. Takový. Vidíš mě dole? Počkej. Jo, vidím. Tak jdem. Počkej, jdu za tebou. Banza! No. Tak jdem dělej, tak pojď. Jdem na Hunger Games. Uí. Já se dokouknu na arény nějaký, tak koukáš teda. Pojď na tu sedmičku, ta startuje za 12 minut, za minutu. Sedmička, tady je. Jo, sedmička, tak za minutu. Takže já bych jenom upozornil, nejlepší kit, který tady je, tak je asi Ninja, protože jsou takový třeba flower by nějakým normálním byl dobrý, ale jako tady myslím, že ty věci nepoužíváte tolik. Takže je to celkem na nic. Junior, jasný, tímhle směrem jdeme, jo? Počkej, kudy, půjdeme přes tu tady takhle, na tu trávu? Aha. Jo, tak jo. Hele, počkej, tak já kouknu, tak můžeš ukázat ty kity nějaký? No, to vlastně z vás to zná určitě, ale jsou tady prostě, tady ty jsou pro VIPčka a tady ty jsou normální, tady ten se může teleportovat, nebo... Nejzajímavější tady ten se třeba Creeper vybouchne, když vás někdo zabije, Flower na sluníčku se vám opravujou věci, Ninja vidí ve tmě. To jsem si dal já. Hele, tak dělejme 15 sekund, jde nějaký klid. Já už mám toho ninju taky. Vždyť jo, ninja je nejlepší, že jo? Mám tady Herobrine. Kůva, takový ty. Tak 3, 2, 1, teď. Tak jdeme, kde se pičky, vidím tě, jsem za tebou. Dělej, běž. Čekej, tudy. Jsi si jistý, jo, dobrý. Máme jak toho ninju, takže běháme vlastně rychlejc, jakoby, že nejdeme, ale běháme rychle. Jo? No, že jako vlastně jdeš a běžíš před zároveň rychle. No, počkej, nebo se mi to asi zdá. Nevím, ale prej... To se ti zdá. Vedne by člověk prej měl to běhat rychle. Ne, oni tam jedou nějaký tří kučí taky. No, tak oni to jsou šikovní kluci, víš co? Ale my hlavně vidíme ve tmě, takže myslím, že velký plus. Ano. A až jeden z nás dvou umře, tak samozřejmě bude ten druhý mu říkat spektátovat samozřejmě, že jo? Ano, samozřejmě, to je v podstatě základ dnešního dílu, nebo základ dnešní spolupráce. Doufejme, tak tohle bude takový půlhodinový videjko, tohle jo. Bude hodně zajímavý takový. No je tak a bude to hlavně hodně napínavý teda. Speciál za 10 odběratelů. Máš víc, ne? 14, ale to je jedno. No vidíš! Hele, stromy. Je to laglo, dobrý, tak stromy vidíš, jo. No, já mám menší render distance, ale tak nevadí, no. Čekaj, jak se dělají dýňový koláče? Nevím, kašlu na dýň. Dýňový koláče musíš mít mlíko, cukr a pumpkin. Já už mám jenom 3 hungry bary. Já už taky. Jsme asi neměli běžet, co? Já se tady kouknu, když tak po jídlu. Ovce, ale to se žádné dá. Logika Minecraftu, ovce nemá maso, jenom kosti. A vlnu. Ovčí oběhový systém. Kurně, já jsem položil 2 dřeva. Zase? Jo. A jinak výborný je tady ještě kompas, který vám ukazuje hráče, ale to všichni určitě znáte. Ale když se ztratíte se svým kámošem, tak můžete normálně klikat, že jo? A ono vám ho to najde. Tak hele, už koukám, že už se můžeme mlátit. Což je ztracení je juniorovo specialitka, viď? Ne, ty jdeš úplně někam jenom, když jdu já vždycky. hlavně, že já jdu první, viď, vždycky. Hej, tak počkej, udělej mi krumpáče, jako správně Ukrajinec budu zase kopat. A uděláme si domeček a budeme všichni šťastní. Chtěl bych si spolíbit prdelku. Koukám, že už je tady jenom 19. To docela hodně rychle umývá teďka. Kolik nás to bylo? 20? 22. Ne, další 18. Další, který se zabil, byl...
Proč se radši někam zakopat? Houses zabil... Houses zabil dřevěným... Ne, jak by to přišlo? Jo, zapíchl svůj dřevěný sword, jakoby meč, do hráče jménem... Musíš to opravdu teďka překládat všechno? Jo, abych se předmet. Prostě, protože jsem nejlepší, prostě jsem šikovně kučit. Jo, jasně, angličtina level brambor. To všichni známe. A nebo zemák. Zemák, no. Zemák, Zeman, ty bysme taky potřebovali. Zemák, Zeman vrací úder. Tak, počkej, já si budem držet čift, já to tady zazdím nahoře, ne asi. No, hlínou. Crafting table nikomu tady v takovýhle blízkosti od spawnu podezřelý nepřijde. No. Já jsem viděl inteligenty, kteří zůstávali normálně na spawnu, se tam zabydleli, jako. Tak už to mi taky zrovna, jsme daleko od spawnu. Máš dřevo? Mám tu dřevo, hodil jsem 15 teda. Tak mi počkej nějaký dej, vycrafti, nebo tady někde dej crafting table a hoď mi taky nějaký dřevo. Udělej mi tady nějaký tohle, nějakou důznu, kam můžu dát krafťák. Jedno dřevo, to jsi mi opravdu teda to, tady máš džuznu. Dej mi dřevo. No, to... Nad náma je. Ne, nechoď, když tam je ven, nechoď tam. Už jsou tam dva. Jo, tam vidím, tak ho nechoď, drž shift. Kurva. Dobrý. Měl creepera, hele. Hele, dobrý, mám kamenný meč, tak si tady vem si ho, máš ho tady před sebou. Jo, dík. Myslím, že se k nám probourává ten další. Drž shift. Jo, dík jo. A nalesnu tam, víš co. Mám... Počkej. Víš... Mám 4 srdíčka, jo. Koukám tady na to, jo, ty koukaj tady na ty dílny. To uslyšíme, že bude kopat. Já bych si mohl zatmout ty zvuky, ale teďka se... Je tam. Nahoře? Je. Yeah. Hej, doufám, že nemá lávu. No, ale by to tady svítilo. Počkej, pozor, dívej za tebou, za tebou. Koukám tam, nebo je nikam, nic nejde. Jo, nic nejde, hlavně. Kam to jde? Pryč asi. Je pryč, super. No zrovna jsem chtěl porožit tu torčku já teda, no tak nevadí. Nevermind. Tak hele, takže první... Ale máme dřevo, jo? Super, máme dřevo. Já se když tak kouknu, který z nás ho zabil, aby jako nebylo... Každý, kdo nás zabil, tak ho za odměnu zmíníme v dílu. Dobře, tak ty no. Ty jsi ho zabil. Jo, takže mě zmíníme v dílu, super, děkuji. Zabil si Minecrafter BG. Opravdu nechápu, kdo si může dát do niku Minecraft. Minecrafták. No to je jakoby mine jenom. A mine je anglicky můj. Moje kraftění v podstatě je Minecraft překladu. Ty dělej ochranku, jo, já jdu kopat. Kapiš to? Kapiš tu. Z toho železa budeme meče mít. Dva meče a jednu železo plus. No ale to nám moc jako... Uděláme si lopatu! Už jenom 7 hráčů, jo? Tak to bylo hodně rychle. Ne, tady zůstáme tady zakopaný zase a oni ostatní půjdou dál od spawnu a my jim zase vylutíme ty čestky tam. Jo, viď. A ty si pamatuješ, kudy to je střed? Ne, ono to ti ukazuje kompas. Když napíšeš lomeno feast do středu, do chatu, tak... Ti to ukáže, tak komu. Mám udělat ty meče? Jo, jestli to železo je vypečený, tak jo. No, ono je vypečený, no. Tak mám teda ty dva meče, počkej, já ti jeden hodím, jo? Proč nehodím v noci, ve tmě, tedy se mám ninju? Ne, vidíš v noci, ne ve tmě. To je trošku rozdíl, no. A proč mi ten meč nejde sebrat? Jo, už takhle. Že? Ne, že on byl nějak ten meč. Ale je dobrý, že až bude noc, tak my uvidíme i tady. Hele, tak počkej, tak půjdeme teďka ven, jelikož já mám jídlo, potřebujeme jídlo. Hodně jídlo, protože tady můžete umřít, myslím, že i na hlad. Ale myslím, že taky jo. Já už jsem na to umřel, takže hledal bych hodně rychle, protože mám jenom 4 srdíčka ještě k tomu. Já mám 5.
Čekaj, já vezmu krafťák, ať zbytečně potom neplejtováme dřevo a nemusíme se zdržovat těžením. Takže se nemůžu snít samotné, ne, už umírám, už umírám. Já už umírám. Já už za chvilku taky, mám půlku hangru. Já mám dvě sedíčky. Ty jsi byl a pořád umíráš, hele kráva, tamhle kráva. Jde, já ji musím sežrát. Mám půl sedíčka. Já ji musím sežrát. A si umřu? Co? A, ale... tak se umřou. Na hlad? Umřel jsem na hlad, jdu za tebou. Nebo jsi moje věci? Já ti když tak budu říkat kudy. Jdi teďka rovně. Ty vole. Jdi pořád rovně, nebo já koukám, jestli tady no. Nějaký hráč je, jo. Jdi pořád rovně do toho lesa. Teďka zaboč doprava, tak, přímo, a teďka rovně. Přímo rovně, vidíš? Jo, mám je, protože to nehráš tady. Jo? O, kurně. Zabil tě? Jo. Tak toho jsem neviděl teda, tak on mu pomáhal tenhle, on je no. Tady ještě jeden. Takže jsme tady zpátky, jsme v aréně 5 na Survival Gameskách, čekali jsme hodně dlouho, než se nějaká aréna uvolní, tak a jsme se dočkali tu teda. Tak jsme se dočkali tady. Já teďka koukám, tak já mám akorát brnění a nějaký dřevěný meč. No tak víš co, aspoň máš meč. Ty ne? Ne. Já mám jenom zapalovat. To ono se může do sebe. Tak už jsem ty. Já se jednou vezmu jeden melou, jo, kámo. Díky. Kámo. Jak to, že nevím, čemu je tady ten zapalovač, že tě vůbec nezapaluje? Ne. Ne! Nech mě, nech mě, nech mě, nech mě, nech mě. Ne, kurně, já zrovna pozbíral takových věcích. Ne, ne. Já to si tady taky koukám. Jseš tam? Jsem tam. Tam ještě vidím. Dělej. Jo. Tamhle. OK, takže my vás zdravíme, jsme opět v nějaký aréně a já tady na to kašlu a já jdu na opačnou stranu. Pojď za mnou. Jo, běžím za tebou, neboj. Jako vždycky. Jo, neboj, ty mi říkej něco nebo... Oh, kámo. Co pak tam máš? Kámo, hodně dobrý věc, ale pojď nahoru. Až nás no, nikdo nevidí. Kámo, hele. Tady se jsme naběží, takže nás nikdo, hele. Kámo, dívej se na mě, pojď sem. No. Tady. Jo. Aspoň něco. Aspoň něco, já mám diamantovej. Tady nic. Ne! Ty jsi... Ne. Chci něco zabít. Já jsem tě nezabil, ty jsi spadnu. Ne, ne, nezabil. Pojď, mám boty. Počkej, tady máš boty. A tak ty boty tak. A jednu uniklou enderperlu. Máš za tebou ještě. Vem si tu len... Bože, ty jsi taky... Já jsem ti vzal. Počkej. Tady máš... Tady si pro ní pojď, pane bože! Tak ty si řekl tak pojď, tak já jsem tak já jsem ti vzal, aby ti někdo nečorl, ne? Tak jdem tamhle. Bože, ty jsi taky úplně... Tatar. Mimo. Máš jídlo? Tady je česká, au, hej. Co v ní je? Nic. Ne, co tam je? Nic v ní nebylo. Jsi zlej. Ty jsi to taky já si tě lehnu vždycky úplně, jak nemáš ten svůj skin. Mám ten svůj skin. Tak si tam prolez. Takhle. Normálně, tak. Tady je česká, ty krávo! Huuu! Jackpot, jackpot! Jackpot! Ještě něco? No. Hej, jsi dělal... Kámo! Ty krávo, kámo! Hej, ještě kalhoty bych ale potřeboval. Kalhoty nemám. Tak příští kalhoty jsou moje. No to jasně. Kámo! Takový jako, ty vole. Kámo, jackpot, jackpot. Ne, jo dobrý, to je 17, to ten. Kdy jsi šel? Kámo. Počkej, já se musím najíst. Tam je nějaký. Jdi ho zabít. Pojď taky. Počkej, už běžím.
To je Iron nějak, ne, nějaký. Iron, Iron nějak, jaký Iron Man. Bacha za tebou. Čekaj, bacha, já se dojím. Za tebou. To je taky komplet diafu. Soudr- ne, počkat. Jo, je to taky komplet dia. On má diamond, on má to, netvížem. No, tak to je mu teda opravdu platné. Beru to z druhou stranou. Čekaj, já se dojím. Tak se dojím. Já se dojím. Ne, sedeme na, počkej, sedeme na něj. Já jsem někam šel, počkej, já jdu za tebou. Já jsem jdu za, to, já jdu za tebou, jestli ti to nedošlo. Já, za tebou. Počkej, nejde? Ne, nesrám. Já se, prý, já se dojím. Počkej, tady je, hele. Kurva. Stůj! Stát, policie! Policia! Ty vole, tady má každý diamond brnko, ne, ty vole. Nevím, nějaká úspěšná mapa. Kde seš ty? Já tady. Teďka už se tě držím. Počkej, ty nemáš diamondový meč? Tady já nemám diamondový meč. Ty vole. Cože máš právě? Kolik nás bývá? Nevím. To si vybíral vlastně ty tady tu. Vybíral, jo. Prý nic. já nemůžu to. Já nemám jídlo. Já taky ne. Bože, jestli tady umřeme na to, že nemáme jídlo. To už by bylo něco teda. To mě neserte, hele. To mě nekašlete. Jo, dobrý, mám ryby. Jo, kde? Ale ty jsou jenom pro mě. Kolik, já mám, mě stačí jeden hunger. No, mě chybí dost totiž. Čekej. Když se, pojď za mnou, už jsem v takový tý katedrále. To jsi mi pomohl. Je v téhle velké, jo? Aha. Tam se dojíš, nebo co? No, tady se dojím. Jo, vidím tě, nebo jdu doproti tobě, takže mě neflá. Jo. Tady jde nějaký týpek tam. Má dlouhý jméno, takže bude nebezpečný. Dlouhý jméno, dlouhý vlasy jsou nebezpečný, ne? To jsou jako hroby, nebo to by to mělo být? Já nevím, já to nestavil. Ne, ale to je taková ta modlitevna, víš, jak oni si na tu vlnu... A ty no, fakt, já myslel, že v kostele se prodávají párky v rohlíku, ty jo. Zaspívej. Zpívá tajně s ní. Ne, párky, já. To má to na to svoje autorský práva. Jo? Takže fakt? Jo, od mé osoby. Já kdyby to zpíval, tak mi to YouTube označí. Počkej, já nemám jídlo. Nemáš nějaký jídlo? Nemám jídlo, akorát koláče, ale ty nemůžeme použít, ale proto ty se musí postavit, aby člověk snědl a teď se musí postavit. Takový dvoj smysl, ty vole. Tady je hrozně melounů, ale nejde to sebrat. Počkej, tady je Česka. Ou, kámo, zase diamantový věci. Jsou tam kalhoty? Nejsou, jenom čepice a no, bot. A je tam nějaký jídlo? Jo, ale já potřebuju, abych se mi dohýlovali srdíčka. Ale já potřebuju, abych mohl běhat vůbec. Je mi líto, kámo, moje naděje jsou větší na úspěch, než tvoje. Já tě nevidím. To je dobře. Hej, já mám nápad, já se podnu na tu střechu. Na jakou střechu? Já se podnu na střechu toho chrámu. No tak ty jsi ten velký rebel, ale... Jsem se mohl portnout možná veš, ale tady mě nenajdou, tak já se kámo, jsem tady u toho Diamondiáka, je tady se mnou Diamondiák. Diamondiák, to už není Iron Man? Ne, to je tam, víš co, jak jsme ho pronásledovali tam. Kdyby něco, tak ho zaveď tomu chrámu. Tady jde nějaký Lenor. Lenor, cože? Nevím, nějaký Lendor, tak já mu říkám Lenor. Tyhle tady mají, ale tady fakt, mají, každý tady má Diamondový brnění. To je nějaká úspěšná arena tohleto. Jestli tam teďka nebude žádný žrádlo. To si děláš srandu? Blbeček. Tady asi pět těhle. Ty krávo mě zabil. Ne, kámo, co měl za meč? Kámo. Tam bylo asi pět železných svodů. To je nějaká nastavená arena na hodně velkou obtížnost. Dobrý tohle taky.
Kdyby nás to omylem portlo do stejné arény. Dej lomeno SGLAVE. A pojď do pětky. A pětka, to je taky ta nahoře tý dvojice. Jseš tam? Pojď ještě se čím, jo, jsem super. Jsem pětka, dělej. Super, tak, tamhle. Počkej. Já tě vidím, jo, vidím tě. Už? Ne, ještě ne. Ty dělej. 3, 2, dej na začín. Jo, už to jede. Tak jdem. Nic moc. Tady je voda, nevím proč, ale tady prostě teče voda. Oho, okay. Mám meč. Já taky. A dokonce ironový. Já dřevěný. Teďka půjdu dál. Najem se. Tak, kámo, máš hezký kalhoty. Jo, tak rukou na mě, jo. Ne. Kámo, prosím. Aaaa, on mě zabil. Pane bože. Jseš v pětce? Jsem v pětce. Jo, nazdar. Jsi takhle uprostřed, jo. No. Jeden. Mám zlatý meč, nějaký věci, 2 zlatý jablka. Já mám ironový meč, ale kámo, jo, tak nemachruji moc. Tady někdo nechal polívku. Jak si to mohl dovolit? Ano. To se nemůže zabít. Ne, Ne, Jakub Milbacher got double kill a někdo mě zabil. No ono jsme možná zabil možná jsem někoho zabil ve stejnou chvilku, ve který tě někdo zabil. Ne! Už jsou tam 2 jenom. Jo a já ho vidím. Oh, to je kámoš ve Fuldia. Ne, on mě zabil. Ne, já jsem ho zabil! Pojď zase na pětku. Já to vyhrál, juhuu. Dělej, pojď zase na pětku. Já jsem tam. Jo, tamhle junior, juni. Ale koukej, já ti něco co? Tady. Jo, tam seš. Já jsem blbo. Hele, Tomáško, když mi jdeš pro to, tak tě sem za chvíli pustím. Ne? Tak ne, no. Ale chci to tak teď tě nestal. Vůbec, nikdy tam, nikdy nechce to. Já on je takový, on je takový dítě prostě, který nechce na počítač. Hele, tamhle Lego panáček, nazdar. Kde? Tamhle. Já třeba nechápu hráče, prostě on měl třeba, tady byl jeden hráč, který měl u sebe diamantový brnění, jo. No. A prostě on ho neměl na sobě. On prostě ho měl v inventáře, měl na sobě kožený kalhoty. Máš buď stichně. Brnění, já nechci brnění. Hej, on mi to tady něco. Vole, on mi to tady krade z Česky, vole. Jaká čorka. To debil. Ne, to je opravdu IQ, tykve. Ne. Tykve. To se říká, no. Já jsem mu takhle jablko zlatý, abych měl pěkný regeneration. A už jdu někoho zabít. Ne. Soudruzi. Buďte kamarádský. Jo! Máš, pokud máš meč. Juniore, máš meč! Diamondovej. Tak mi ho vyhoď. Jeden, pokud máš. Vyhoď ho, já jsem za tebou. Ne, Unory, chraň mě. Ne, pomoci, já mu vyhoď do meč. Počkej. Jo, mám ho. Jo, super. Mám ho. Kolik? 7 lidí. Dobrý, jdem do nich. Další. Ne, ten už mě zabil. Kurňa, my si je tam vždycky dáváme a nakonec nás zabijou. Jsi živej? Jo. Čekaj, já se budu chvilku, kolik nás tady zbývá? 300 tam. Ale počkej, se vyhýluju. Počkej, junior, mám double kill. Jenom double kill. Čekaj, jsme tady jediný dva. Jste tady dva, no.
Tak to bude mít full brnění, myslím, jestli ho nemáš ne, ty. Ne. Pětka, jo, zabil jsem ho! Zase? Jo. Dej, pojď se na pětku. Já jsem tady. Jo, jsi vedle mě. Super, teďka ale ta pětka nám jde? Dobře, já si tady vyndávám. Ale já, protože ty vždycky ubereš jedno, víš co, a já vždycky vykilím úplně a pak nakonec mě zabijou. Jo, jasný. Ale ne, že vždycky to vyhraješ ty a pořád ti říkám další a další a další. No. My se tam prostě dáváme, my jsme prostě už top, víš co? No, jsme prostě top 5. Top 5. Ne, top stoker. Teďka se ani moc lidí sem do té arény nehrne. Hele, zase Lego panáček je tady. No, toho zase zabijem. Čum, koukej, víš co udělal? Čum, koukej na mě, on takhle nějaký takhle si stoupnul, ne? A také mi tam vybíral čestku. Já s vámi taky někomu zkusím. Jo, já teď budem vybírat čestky za toho za mnou, jo. Víš co, vyber to. Napiš to jméno SGVOTE. Jo, můj hlas rozhodl, že se bude startovat. Tak počkej, tak vybírej ty za tebou, víš co, a pak až tu svoji. Já to budu vybírat nějaký holce. No, ty máš tu čest, jo. Hele, Vašek! Vašek! Kdybyste nechápali, tak Vašek tady s náma hrál včera, takže... Je docela takový známej tady. Ah, jsem jí to tam večořil! Je pro nás na tom serveru jako rodina. Ano. Vašku, budeš nám chybět, pokud umřeš, ne? Ne, ono se můžu zabijet, ne! Tak, a 10 kill, jestli mě nezabijou někdo. Jo, zabil jsem ho. Tak to jsi king. Kurňa! Tě zabili? Zase. Ale já zabiju Vaška. Vašku, stůj Vašku. Ne! On je zabil. Tak jo? On je diamantový brnění, nebo něco takovýho. Já už jsem jich zase zabil asi 5, víš co? A zase mě zabijou. Pětka, pečka, pojď zase pětku. Čekaj, ještě šestka. Pětka. Čus, dáme seš. Vidím tě. Už se hraje, jo? Jo, ono se... Ne, ty neblbni mě, hele. Kámo. Vždyť si mu dařilo čestku, ne? Ne. To je to, Míko. Dveře, mě to připadalo lomeno SG VOTE. A můj hlas ještě nerozhodnul. Můj taky ne. Oni na mě kašlou. Ne, my jsou jam je zlý. Ne. Co tím nemám pro co žít? Ne. Co? Co to sakra? Nic. Ať tam mám meč. Pokud tady člověk má meč, tak je má v podstatě vyhráno. No tyhle aréně jo, no. 3, 2, 1. Ne, já tam nemám meč. Mám brnko nějaký. Nějaký kraviny. Máš meč? Ne, jsme prdeli. Mám kompletní brnění, ale nemám meč. Kámo, nech mě. Come on, man. Mám meč, ale musím se na něj přendat. Chraň mě, bacha za tebou. Ne, on nebo mě! Zabij ho! Kurňa! Já už tě zabiju. Ne, tak jsem ho nezabil. Tak zabil mu mě. Je to na mě. Jo. Já jsem, počkej, kdo tam byl první? Kurňa, byl jsem první. Ne, já jsem byl první, já jsem se připojil první. No když říkám, no? Kurňa, byl jsem první. Dojdeme pro to pěti, Tomáši. Protože... Počkej, tak proč říkáš kurňa, byl jsem první, když já jsem byl první? Ne, já jsem říkal, kurňa, byl jsi první. Jo, jsi. Hele, Jakube, můžeš mu něco říct? Hele, on, já jsem mu slíbil, že když bude hodnej a přinese mi pití, takže, že... Startuji, aby... Dejlo mě osagovaté, jo. Že pro něj něco uděláš v GTAčku. Co? Ne, v GTAčku, že by si něco natočil, to na YouTube, my bychom se na to koupili a pak by si to odstranil.
A v jakém GTAčku myslíš? V 4. A teďka on by ti rád řekl co, viď? Ne? Hehehe, to je vtipný. Ne, ale fakt, on prostě, ale, hlavně já to budu, já to chci odeřít. Co? Co s GTA 5 nebo co? Dá s 4. Ne, se 4, že by si tam pro ně něco udělal. Jo, mám meč. Mám taky. Aha. Počkej, jdu za tebou, jo? No tak už se můžu zabijet, nebo ještě ne? Před tebou. Počkej, ne, ten má jiranový meč, ten je nebezpečný. Ty vole, tady diamondový meč. Oh, ty krávo, co druhý má jiranový. Ne. Jo, měl kompletní brnko a já ho zabil. Junior, já jsem za tebou. Super. Tak mě chrání. Ne, kurňa. Kdo mě zabil? Ne, on měl ironový meč, kurňa. Počkej, proč mě, počkej, ono mě to nějak koplo. Jo. Já jsem ho zabil. A já mám double kill. A potom nikdo mě nezabil. Junior, když jsem zabil minimálně dva, tak jakože mi to tam nepíše, že mám double kill. Prosíš, to mi jde, jdeme pro to pití, prosím tě. Protože ti to říkám. A proč jsi všichni tak zlí? Tommy. Dojdi mu pro to pití a nemel. Počkej, teďka to můžeš říct. Dojdi pro to pití a nemel, nebo nebude žádný díl GTAčka už. No co ti tady směje, ty vole. Ty vole, jsteš mate. Tak jo. Kam jdeš? Dík. Výchovná metoda. Pojď do šestky, šestka. Pětka, šestka, jsem tam. Jo, já taky. Jseš. Dva, jedna. Mám meč. Já taky. O, hej, vyber to, mám to. Dík. Jo. Tady to vybraný, tak nevadí. Já ho nechám, já budu ho. Ale Vašek! Na zdar Vašku. Wow. Ale ty tvoje boty, máš hezký boty, nechá, nechceš mi je dát? Vašek? Ale Vašek? No ne, Vašeka jsem nechal bejt, já jsem totiž hodný. Kurňa, kdo mě zabil? Ne kámo, Vašku, nech mě, ne Vašku! To je zmrt ten Vašek! Do čtyřky, čtyřka. Čili čtyřka. Tady, jsi tam? Jo, super, Juni, jo. Juni. Podívej se. Čau Juni. Ahoj. Já budu Juni a ty budeš kdo? Já nevím. Juni. Kubíček. Kubí. Já budu Juni a ty budeš Kubí. Já tím Kubík. Ty budeš Kubí. Dva hráči, počkej, za jak dlouho to startuje, abych se ještě stihnul napít. Až tady bude 20 hráčů, tak to startuje za 20 sekund. Uh-huh. Hele, půjdeme takhle, sedeme na ty česky, protože oni to stejně vyberou. Půjdeme tam takhle, jo? Počkej, nekoukám, koukám. Ukaž, kam tam? Uh-huh. Jasně. Počkej, tak se koukej tam, aby tam někdo nešel. Ty vole, tady, co to má za skin? Počkej, uhni hlavou. 20 sekund. To je nějaký divný. 20 sekund teda. Jo. Tomášku, já ti teďka pustím, 10. Já ti, až sem půjdeš, Tomášku, já ti pustím tu 4, GTA. 5, 4, 3, 2, 1. Ty máš GTA 4? Ne. On, jakože mu zapnu ten tvůj čtvrtý díl z GTA 4. Oh. Jsi za mnou? Dobrý. Já vůbec nevím, kudy jdu, jako jo, ale... Počkej, tudy to je rychlejší. Jo, no, tak ono to bylo stejný, jako ne. Třeba mi bude Česka tady teďka. Ne, to je jiný tady. Ne, no, tak ona byla na druhé straně, to si nějak srandu ze mě. Tam je Česka! Co v ní je? Nic.
Počkej, já si jídlo nějaký, dej mi jídlo. Tady máš, nechceš zlatý? Počkej, co máš, nechceš boty? Nechci boty, chci boty. Tak. Počkej, na tom kopci někdo je? Tamhle. Ne, my nemáme meč. To je jedno, můžeme ho zabít. Nemůžeme ho zabít, když nemáme meč. A jsme dva. Kurňa, tamhle taky někdo je. Kurňa lidi, co to s váma je? Počkej, on taky nemá meč, to by měl v ruce meč. Ne, má meč, v ruce, má ho, akorát ho nemá v ruce. Jo, má meč. Tě zabil? Zabil tě nebo ne? Ne, jsem se zabil sám, já jsem portnul. No, já jsem se portnul Ender Pearlou. Jsi šlama. Kámo. Když mě necháš, tam tě čím brnko. Kámo. Ne! No on ho dostane tak jako tak, hele. Ale já bych mu, tak já nevím, tak já mu. Dobrý, přestal mě pronásledovat, super. Hej, on už tady skoro žádný, nikdo nedává ten parkour. Jo? Tak ono odstartovalo teďka hodně aren, takže. Takže je to super. Takže vítejte u parku. Ne! Ty vole, co to bylo? On je tam znásilnil ten prasák. On tě zašlápne. Ne, on je tam znásilnil. Pojď do šestky. Šestka. To je automaticky tohle to prostě. Jseš. Můžete mi říct, prosím, tady jste stejným člověkem. Kámo, vypadni, to je moje. A kdo to aspoň je? Nej, no, Vašek to není. Smrdí ti prdel, kámo, vypadni. Ty vole. Kámo, padej. Padej, kámo. Tak skoč rovnou dolů. Já teď jo. Ne, kur... 2, 5. Mám brnko. Mám meče. Mám meče. Kde seš? Jaký máš meče? 4 ironový. Tak dělej, počkej, kde seš? Kde seš? Jo, jdu k tobě, tady jsem. Pojď za mnou. Počkej. Ne, on mě zabil, sakra. Jo, pomstil jsem tě. Čau, Juníku. Juníku. Hele, juniore, ty. Já jdu rovnou dolů vybrat ty čestky a ty skoč... A já vyberu ještě tvojí. No a ty vybereš tu moji ještě. Ber to hned na střed, víš co? Jo, vždyť jo. Na střed... Ty krych je voda, ale já jsem na kraj nikdy neskoukal. Do středu to tref, hele, tref to do středu. Ne, takhle tady ne, do středu ne, tady je víc takhle čestek. Jo, tady. Do středu, tref to do středu, ale jenom ve středu, za to pomeň. 3, 2, 1. Jo, mám meče. Já taky. Měl si tam meč a nějaký boty. Mám něco tady lepšího. Já jdu pryč od nich, já nechci, aby... Ty vole, on tady má démonový brinko. To jsem já. To jsi ty. Jo. To jsi ty. Nebo po mně, nějakých dám... Nikdo mě zabil, ty vole. Mě zabil, nikdo? Šni... to jsou ty, jak mě mohl zabít, ty vole. On tě zabil nějaký šnitlík nebo co? Nějaká šnuplicht, nějaký štítek, ty vole, nebo něco takovýho. Jaký šnitlík tě zabil, hele. Nějaký šnuplichl. Něco. Šestka? Jo. Jsem v šestce. Mhm. Jo, čus. Jak to je teďka? Ty ke mně, já do středu. Jasně. Jako předtím. Nebo ty běž tam do těch krajních čestek a já to vezmu k tobě. Jo, tak jo. There are 2 players remaining a potom 7 players, ne? Tamhle ten banán, to je ten UPT. Jaký banán, ty jo, tamhle ten banán. Dneska jsem měl taky jednu chvilku. A tohle je nejlepší. Počkej, kdo to vyhrál? Ne, ten snaky to nevyhrál, to je štěstí.
Ne, Šnědlík nevyhrál. Naštěstí to Šnědlík nevyhrál, takže pojďte do pětky. No to určitě, ty vole, Šnědlíku. No tak určitě, určitě, šestka ne, vole, šestka. Šestka má jedině své kaptrenky. Čím to jsem napsal? No, hol 45. Nezapomeň, tam, já to beru k tobě, jo? Já jdu teda na kraj, jo? Mhm. Ty, co tady ten dělá, ty vole? Kretén, vole. No, měl jsem docela dobrý věci, kámo. A teďka mám já. Počkej, tak. Tyba, jak ty, že já nemám takový štěstí na věci. Máš, akorát jsem ti je teďka vzal. A tady počkám nahoře. Já mám iron... Já mám tyhle. Zabiju banána! Zabil jsem banána! Jo, super. Ještě nějakýho, už mám double kill. Pojď sem, ty HD 10. Sedu na tebe, jsi moc daleko. Kdybych tě zabil, tak sorry, jo. Já mám tím prostě každý je teďka. Jsi rebel, jo, takhle. Si budeš měnit věci, jo, jako. Jsi takovýhle rebel, jo. Čekej. Tak to bych naštat nechtěl. Tři hráči. Ty vole, já ho zabil, to je lama. Už jsme jenom dva. Ne, ještě někdo. Nějaký koko! Ne, on mě zabil, nějaký koko. To. No, ten taky asi, no. Zabij ho! Jo, zabil, dobře já! A já jsem mu ubral něco, ale jako. Jo, jasně, ty jsi mu něco ubral. No jo, fakt? Samozřejmě, každý mu něco ubral. Jsem v šestce. Čekej, pětka. Mně se nějak dneska daří, už jsem mám tři výhry, kámo. No jo, no. Tamhle. Kámo, tohle budeš mít hodně stříhání. Ani ne, co ti zdá. Ono stačí to rozdělit, ty klipy, že jo? Ne, nejhorší je tam to, nejhorší je tam vždycky to, sestříhat nějak to, nebo sladit to audio, ale... Když to není přerušovaný, tak to je v pohodě. Ale nějaký potom chce tým, nějaký, tady ten Tom. No, zabijeme. Jo, počkej, Tom, ten vedle tebe? Mhm, ten mezi náma. Tak jo, počkej, tak ho zabij. Ať to nevypadá, že jsem ho zabil já, nebo já ho zabiju potom. Já kašlu na týmy, jenom by se mnou někdo musel volat na Skypeu. Jo. Já to vyhrál, jo. Aha, nebude teď nějaký livestream? Nevím, mohl by být, mám docela chuť na něco se podívat. Jako já myslím, že by si udělal na livestream ty, ale tak jako taky no. Tak můžu já udělat samozřejmě livestream. Ale držně, to já se neznám jinak. Tak, 10 sekund, kámo. Ua, jdeme na to. Provětrat myš musíme. Pso? Provětrat. Mám meč a nějaký tunik. Já super mám meč taky. Kámo, nechtěl bych tě naštvat. Tady nějaká kráva, ty vole. Já tě zabiju, já ti dám, že budeš mít skin krávy. Ty vole. Co tě zabil? Ty. On měl komplet diamond brnko a ještě diamondový ne. Meč. Ne! Ach jo. Já, už mě bolí uši, kámo, z toho. A moje, proč se ty jakýče taky hnusný? To není možný. Takže já doufám, že se vám teda takovýhle sestřih z našich arén líbil. Nelíbil, dislike! Jenom tady se mnou ne... Dislike!
Junior. Junior teďka tady s náma nemůže být, jelikož je plný server a nejde se němu připojit. Takže já doufám, jestli se vám to líbilo, jestli jo, takže dejte like, po případě odběr, pokud chcete další můj vtordu, koukněte se na moje jiný videa. A uvidíme se někdy příště, asi u další série s Minecraftu s Juniorem, nebo u GTAčka, kdo ví, všechno je možný. Takže... Ale nezapomeňte, ještě pokud vám se to líbilo úplně mega hustě, tak dejte like, ale pokud se vám to líbilo jen malinko, ale jakože, tak spíš ne, tak dejte dislike. A pokud se vám to nelíbilo, tak vtáhněte. Ale jinak si pro vás jako přijde. Takže jo, takže to čau. Jinak si pro vás přijdu. Woohoo!